Proč jsem Oli řekl, že tady se svým klukem může být? Protože jsi pitomec. Nemůžu se dívat, jak jí čistí zuby jazykem, to mě zabije. Je trochu pozdě na to z toho vycouvat, nemyslíš? Ne. Musíš říct Holly, že nechceš, aby tu zůstali, protože ti za pár dní začíná škola a potřebuješ klid na učení. Ne, počkat, do tohohle já se plíst nechci. Ale když tebe nevykopneš, Holly si dá dohromady, že to je proto, že jí máš pořád rád. A moje rada? Chovej se jako když je tvůj kámoš. To by šlo. Jednou jsem dal svýmu kámošovi pěstí. Mám dobrou zprávu. Přemluvil jsem tady Johana a můžete tu zůstat.